infection has spread to the skin and pulmonary system. Medical report recorded to data bank. It is imperative you find a way to neutralize the infection. What the fuck? What the fuck? Oh shit. Oh shit. Kamo, my jsme infikované. My jsme infikovaní. To je nic o té infekci nepíšou, taková ta fuck bro. Tady, zpráva o bakteriální infekci, byl jste infikován dříve neznámou vodní bakterií, v současné době se množí ve vašem krevním oběhu, odhadována doba inkubace 2 týdny, váš imunitní systém v současné době bojuje proti infekci s malou účinností. Možná máte příznaky podobné chřipce a prodražení pokožky. Ty budou pravděpodobně zhoršeny, když se více rozšíří. Vaše nejdůležitější prioritou by mělo být snížení potlačení infekce. Doporučení kroky ziky, to další údaje mozké výzkumu o možné vakcíně. Zkoumat mechanismy, které umožnily infekce. Paráda. No a kde to mám jako najít, vole, protože my už jsme infikovaní docela dost. Takže to mám jako hledat kde do prdele, vole. No, lidi, já vás vítám u dnešního videjka. Dneska tady máme pokračování Subnautiky. V minulém díle jsme tady zase skončili v našem magma biomu. Už mě tady zase oxiduje nějaký kokot. Tak. A potřebujeme se dostat někam dál. Protože jak jste teďka na začátku viděli, tak jsme infikovaní. A už máme i na pokožce věci, tamhle taky infikovaný už. Ale mě by zajímalo, jestli on je taky infikovaný, jakoby. Jo, taky jsem si vylepsil pro Cyclops. Takže můžeme do větší hloubek. Takže se podíváme sem, co tady máme. Jakoby ono tady vypadá, že tady asi nic není, jakoby. Jo, tamhle je průlom. Čekaj, jak já to tady... Očkej, ještě... Ručo proskoumám. Jo, tady je. Tak, já se to tady takhle nasměruju. Vylezu ven a podívám se, vole, ono mě to ničí. Piče. What? What? I am what you seek.
Chci ti pomoct? Let's go! Mimozemštění mě chtějí pomoct. Paráda. No ale jakoby už by mohli přiletět ty mimozemštění jakoby. Protože pokud jde přijedou do dvou týdnů, tak jsme dead. Jsou diamanty, jo jsou. Křemínek. To bychom jakoby fakt doma nenašli, jo, ale uranit. To bychom doma fakt nenašli, no. Krystalická síra. Další křemínek. Titán. Ten bych potřeboval, protože nemám skoro žádnej. Tady máme křemínek. Tak, já si jdu pro svoji krásnou ponorku a vplujem dovnitř. Okej. Okay. To je neřivý furt jako kokot. OK. Jdem tam tedy. What? Tady je další láva. Okay. Ty vole, on už je zase tady. Hele, základna. Doufám, že nejde po mně. Já jdu rychle k té základně. A nechci chcípnout, jakoby, na mor. Jako na mor, jako dá se říct, že umřu, že jo, ale jako... Tak. Beru pro ona. Jdeme se podívat tady k tomu. Ty vole, docela dost tomu ubírá. Chození. Ty vole, co chceš, chceš caknout? Ty vole, já ti dám. Já ti dám, vole. Já ti dám, vole, pojď sem. Skočím ti na bedra. Pojď sem, vole, tě rozbiju. Pojď sem, ty sráči, vole, jak se bojí, ne, dělá ramena, vole. Dělá ramena a bojí se, vole. Tu ponorku mi nech, jako. Tak, a co je toto? Mimozemská struktura. Však mám v oblek, to mě jak, už mě zabíjí, jo. Tady jako 70 stupňů, že jo, ale... OK, jdeme dovnitř. Hello.
Modrá. Máme modrou. Konečně ji můžeme využít. Vlezeme dovnitř. Tak pojď. What the fuck? Translating local alien broadcast. Hop. Warning, vaccine development program terminated. Fabrikátor jontových krychlí? What the fuck, co to tamhle za robota? Mimozemský robot. No to mě jako napadlo, že nebude od nás. Au! Vole, ti caknu. Vole, táhni robotku, pitomej. Je. Yeah. Já ho rozbil. Nevadí, nevaza. O vole, už ho točí, ne? Mimozemská technologie. Au. Idiot. Prázdné pouzdro, what the fuck. Nanoboti? Skiny ukazují nějakou formu pokročilých nanobotů. Vnitř této zdánlivě prázdné vnitríny, tyto nanoboti jsou podstatně menší než všechny vyvinuté v rámci federace a jejich personova funkci nelze zjistit, bylo by však nerozumné je vypustit. Au! Vole, já ti cáknu. Tak. Neobvyklá krabice, paráda. Toto obsahuje velmi nestabilní reaktivní izotop, paráda, tak to nechci, jakoby. Implantát. Sledovací implantát. Můžu ho, jakoby i já, aplikovat, nebo nemůžu? Aha, nemůžu. Tady to je vejce, ne? Stavební blok, aha, tak z tohohle je to postavený, OK. No a čo mám teda dělat? Můžu si vzít ty krychle, hop. Ono se mi to sníží, paráda. Já to můžu... vykutit. Fakt? Je fakt, že jo? Paráda, tak máme jontovky. A nějaký meč. Starověká čepel. What? Oh. Jaha, ono už se to vytváří, paráda. Tu vole, tamhle to kolo? Pozemská čepel, aha, tak to je i naš... Tak to je od nás, jako od lidí, čepel. Mimozemská. Hřezba. Mimozemská socha. Mimo holografický projektor. Primitivní tabulka. To je všechno. Já teda naskenuju tamhle nahoře ty věci. Stáhni to, enzym 42, to znamená data primární zkumné vrku v tomto zařízení. Podle protokolu bylo zjištěno, že domorodý živočich velikosti Leviatanu produkuje jedinečnou látku, kterou označují jako enzym 42, který inhiboval příznaky infekce v jiným první. Aha, tak tady máme vakcínu. Ten Leviatan vydává enzym 42. A ten nám dá protilátku. OK. Let's go. Aha. O vývoji enzymu na vakcínu neúspěšné. Tak jsem se trošku jako unáhlil. Co to je? Zachovaný zárodek. What the fuck? Mořského císaře. Aha.
Co je toto? To je vajce, ne? Zachovaná skořápka. OK. To je jako všechno tady? OK, tak to bychom měli tady prozkoumaný. A já se podívám do tady těchhle z těch. Tak jdeme na to, budu hledávat. Tady jaký nic skoro. Portál. Portál. Koho tam hoď? Uvidíme, kam nás to dostane. Můžu, já nemám u sebe konstruktor, že ne. Jej. Tak ukáž, kam nás to dostane. Ty vole, what? Co to se dostalo s tou rukou? Jo, a to jsme jakože kde? To jsme jakože kde? What? Kam jsem se to? Dostal. Čekej, co to je? Hlavovník. Můžu to nasekat? Můžu. Ono se to dá žrát. Oj, oj. Tak to jo. OK, takže jsme se někam dostali. What the fuck? Není to náhodou ten filtrační systém tohle? Jo? To je ta ventilace. Voda pro... právě chovné hryzní automaci. Mhm. Prvé potrubí. Čumíce naší enzym schovné stanice, aha. Aha, takže proto se to takhle přežívá. Aha, protože ty čumíci produkují ten enzym. A, nebo produkují, jsou vyléčený tím enzymem a právě ty potrubí je dávají zpátky na hladinu. Takže oni mají takhle možnost šířit ten enzym dál. To je pohodka. A co máme tady? Tady bude další portálos, že jo? Počkej. Tak
To já si vezmu jontovou krychlu. Tak, máme ji. A jdem vstoupit teda dál. Ne, tak nebyli. Hezký císař, výzkumná rata. Kategorie velikosti druhu byly vzečeny. Tisí výzkumného dajů. Císař vyrábí enzym 42 uvnitř svého žaludku, aby založil, rozložil své jídlo a občas ho vyhnal do okolních vod. Bylo zjištěno, že tak látka neutralizuje účinky bakterie a jeho přítomnost v ekosystému dnes vysvětluje, jak život na planě přežil vypuknutí. Je třeba vysvětlit, jakým mechanismem je enzym distribuován. OK. Takže musíme najít toho císaře a on nám dá asi pro ten enzym a protilátku. To my potřebujeme. Tady předpokládám, že bude další portál. Víc krychlí nemám, že? Ty vole, kde to zase jsem? Je tady ostrov, aha. Au! Ty vole. Ne. On mi rozbil prán. Ty vole, to ne, to ne, to ne, to ne, to ne. Ty vole, před 44 minutama no to se zpustil. Ladies and gentlemen. Ok, jdem to tam vložit. No ale lidi. Vy jste to asi čekali, samozřejmě, ale já se s vámi loučím a zatím zdarec.